Ale vtipný byl, že jsem šel na natáčení dneska sem, tak říkám, kávo, že jdu točit s tebou, s Petrem Lexou. No, počkej, no to je Hogi, ne? No toho jsem sledovala, tebe jsem nesledoval na YouTube, ale jeho jsem sledovala. Mě sledovala. No a já říkám, jo, to on tak měl, no, jeho sledovali všechny holky. Já mohla být součástí tady to. Jeho sledovali všechny všechny holky. holky, ale No přijde mi to tak, že jak jsi já tak to měl? nechápu, když já se podívám na ty videa starý, jak jsem vypadal s tou ofinkou nahoře, nechápu to.